v klidu tu zazávodit, ale myslím si, že i přesto jsme hrozně rádi, že přijeli a že předvedli nám zase trochu jinou gymnastiku, než jak jsme zvyklí z Evropy. Viděli jste ve zpomaleném závěre tu chybu. Stále vede Borjana Kalinová, na druhém místě stále Polstiana, až třetí Harnasková. A tady už je poslední finalistka, Jeva Mereščuková z Ukrajiny. Ukrajinky neporazitelné tady, odnesly si dvě první příčky, jak s obručí, tak s míčem, ale teď jsou na hraně, protože stále vede Kalinová a pohraničná je mimo stupně vítězů. Dokáže s tím něco Mereščuková udělat, nebo dokázala s tím něco udělat? Já myslím, že tahle sestava si o to řekla přímo, neviděli jsme tam žádnou zásadní velikou chybu, takže určitě bude vysoce ohodnocená. Já myslím, že u našich gymnastek bychom se mohli na to podívat, takže záleží na tom, kdy naučíme naši